Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na Google mapách konkrétnímu místu, který může být restaurace, obchod nebo jiný podnik, případně i turistické místo, napsat recenzi, jak se vám na daném místě líbilo a tímto tak pomoct v rozhodování ostatním uživatelům, kteří se rozhodují, jestli dané místo navštívit. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme mapy od Google a vyhledáme si dané místo, na které bychom chtěli napsat recenzi. Poté, co máme místo vyhledané, tak zde můžete vidět, že se nám zobrazilo podmenu daného místa, případně podniku, takže v tomto podmenu sjedeme níž až k položce recenze. Zde klikneme na možnost všechny recenze, tímto se nám zobrazí seznam všech recenzí daného místa. Zde už můžete vidět sekci hodnocení a recenze, což je prostor pro vaší recenzi, takže zde udělíme danému místu počet hvězdiček, s tím, že 5 hvězdiček je maximum a 1 hvězdička je minimum. Poté, co jsme vybrali počet hvězdiček, můžete být dotázáni stejně jako já, z jakého účtu chcete toto místo hodnotit, takže pokud v Google mapách nejste přihlášeni k vašemu Google účtu, tak si zde Google účet vybereme, následně se nám podle námi vybraného místa může zobrazit detail tohoto hodnocení, zde můžeme ohodnotit jednotlivé služby, případně do recenze ještě můžeme dopsat konkrétní text, v kterém můžeme sdělit dojmy a naše zkušenosti s místem, dále zde také můžeme přidat fotky, nebo případně doplnit další údaje. Samozřejmě tyto věci jsou volitelné, takže pokud máte recenzi hotovou, zde klikneme na tlačítko zveřejnit. A tímto je po malé chvilce vše hotovo a naše recenze byla úspěšně zveřejněná, takže nyní si ostatní uživatelé Google Map můžou zobrazit naší recenzi a my můžeme takto jednoduše pomoct při rozhodování, jestli dané místo navštívit. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.